Tohle je marketingová lekce od Reeboku za 88 korun. Otázka je, jestli za ní nakonec nezaplatí mnohem víc. Na českém webu Reeboku zapomněli přepočítat ceny. Boty za 88 eur se tam prodávaly za 88 korun. No a Češi nakupovali jako zběsilí a na internetu se z toho stal totální virál. Ale Reebok zatím mlčí a podle podmínek nic posílat nemusí. Takže otázka, jestli se jedná jen o technickou chybu nebo o geniální guerilla marketing, jak naznačují někteří influenceri. Značka Foreo udělala podobnou chybu v roce 2019 a prodělala 10 milionů dolarů. Ale poslala všechno, co slíbila. A díky tomu si získala srdce zákazníků a jejich důvěru po celém světě. A co myslíte vy? Pomůže Reeboku tenhle virál? Nebo si právě podkopali důvěru v celou značku? Napište mi to do komentářů. Není to úplně dobrý držák. A tak nekup to za 88.